poslední době se v celém světě prosazuje posun od péče k podpoře. Co si pod tím máme konkrétně představit? Jde o přesvědčení, že hlavním smyslem péče by nemělo být jen zajištění základních potřeb, tedy aby nemocný nestrádal hladem, žízní, zimou nebo bolestí. Že zároveň musí jít i o zachování lidské důstojnosti, vědomí, identity, tedy toho, kým člověk je a jaké je jeho místo ve světě. A v neposlední řadě i možnosti, byť jen omezené, spolurozhodování a volby. Například oblečení, to jsem mu vždycky připravila na hromádku ve stejném pořadí. Pak už jsem jenom postupně říkala, teď košily, teď kalhoty. A vyřadila jsem šatstvo se složitým zapínáním knoflíků a zipů. V počátečních stádiích je nemocný schopný plnit i jednoduché úkoly. A jak pro něj, tak pro pečujícího je tady velmi pozitivní zachovat jeho soběstačnost co nejdéle. Pokud ho necháte samotného co nejvíce starat se o sebe, oddálíte tím okamžik, kdy budete muset všechno za něj dělat vy. Jídlo jsem mu nakrájela na malé kousky. No, když už nezvládal jíst příborem, tak to jsem mu nechala jíst do žicí a později dokonce i rukama. A na jídlo a pití to jsme používali jenom nádobí, které se nerozbilo, když upadlo. Dokud byl schopný číst, tak na dveřích koupelny a WC tam jsme měli cedulky. A při mytí jsem mu nechala v ruce žínku a postupně mu říkala, co a jak má mít. A na toaletě jsme nainstalovali nástavce a madla, aby se mu dobře vstávalo. Při všech těchto činnostech mu pomáhejte a podporujte ho, ale prosím vás, nečekejte, že vaše úsilí povede ke zlepšení. Je velmi důležité, aby vaše nároky odpovídaly aktuálním schopnostem nemocného. Protože v opačném případě vyvoláte napětí a nervozitu, což může mít za následek na jedné straně agresivitu nebo na straně druhé úplnou apatii.